pondělí 2. listopadu proběhlo v zasedací síni městského úřadu poslední pracovní veřejné zasedání městského zastupitelstva v tomto volebním období. Starosta města magistr Pavel Rindt po vyřízení organizačních záležitostí podal vysvětlení k prvnímu bodu programu, kterým bylo jednání o komplexním součinnostním programu prevence kriminality. Městské zastupitelstvo souhlasilo se zařazením projektu do KSP prevence kriminality pro rok 1999 ve stanoveném pořadí. Jedná se především o vybudování kamerového monitorovacího systému, jehož první etapa by měla být dokončena ještě v letošním roce. V příštím roce má být realizována druhá etapa systému, která představuje nainstalování dalších 3 videokamer na frekventovaných místech ve městě se zvýšeným výskytem pouliční kriminality. V pořadí druhým projektem KSP je vybavení hřiště na skateboard dalšími překážkami. Hřiště se staví na sídlišti Cukrovar v prostoru zakrytými lázněmi. Kultivace prostředí je projekt předložený mateřskou školou v ulici Jana Palacha. V němž vedení školky žádá o vybavení zahrady prvky rozvíjejícími obratnost a pohybové schopnosti dětí. Další projekt má název Sportuj s námi a předkládá ho základní škola generála Klapálka na podporu basketbalového klubu při škole, organizování utkání a přípravu letního tábora s basketbalovým zaměřením. Z programu byl vypuštěn projekt na podporu amatérské hokejbalové ligy ve městě, neboť hokejbalisté nedodali včas svůj konkrétní návrh. Skautské středisko Střelka předložilo program na pořádání týdenního příměstského tábora v průběhu letních prázdnin pro kralupské děti. Zvláštní škola pamatuje na podporu mimoškolních aktivit, což představuje dovybavení školy výtvarnými potřebami, sportovním náčiním, hudebními potřebami a podobně. Program Aktivní volný čas předkládá Klub českých turistů, který chce pořádat veřejně přístupné akce pro děti a mládež a požaduje také úpravu a vybavení hřiště v areálu turistické základny v Lobečku. Městské zastupitelstvo souhlasilo se zařazením těchto projektů do komplexního součinnostního programu pro příští rok a s jeho předložením odboru prevence kriminality ministerstva vnitra, jež by mělo poskytnout městu dotaci. Předpokládaný finanční podíl města na realizaci projektů je 288 410 korun. Bylo schváleno rozpočtové provizorium pro první čtvrtletí příštího roku s tím, že měsíční čerpání bude maximálně ve výši 1/12 rozpočtu pro letošní rok. Městské zastupitelstvo souhlasilo se zřízením zástavního práva na nové bytové domy v Lobči a v Zeměchách na dobu trvání 20 let. Dále zastupitelé jednali o žádosti nemocnice Mělník na poskytnutí finanční dotace od města Kralupy na provoz neurologického oddělení, ačkoliv neurologie je ještě stále umístěna v Kralupské nemocnici. Stanovisko všech členů současné samosprávy k finanční podpoře Mělnické nemocnice je negativní. Město Kralupy chce zachovat neurologii v naší nemocnici. Nebude-li možné zde mít akutní lůžka, tak alespoň v podobě ambulantní péče a lůžek následné péče. Neplánuje se zatím přesun, i když samozřejmě na úrovni okresní se o tom mluvilo, ale tím, že je pozastaveno výběrové řízení, akutní lůžka v Kralupech zatím zůstávají. Znamená akutní lůžka i neurologie. Byla odsouhlasena generální oprava popelového vozu Bobr technických služeb města s tím, že náklady budou hrazeny z rozpočtu příštího roku. Při jednání o privatizaci bytového fondu byly schváleny seznamy kupujících domu číslo 1045 na sídlišti Hůrka. Případnou privatizaci domů na sídlišti Cukrovaru číslo 1063, 1064, 1065 a 1067 ponechalo zastupitelstvo na rozhodnutí nově zvolené samosprávě. V následující části zasedání byl ponechán prostor pro připomínky občanů. Místo starosta pan Kasekrt přečetl dopis pro zastupitele od pana Kochmana. V dopise pan Kochman uvedl, že má zájem o odkoupení výměníkových stanic na Hůrce, které jsou díky rekonstrukci topné soustavy vyprazňovány. Dále se pan Kochman zmínil o svém záměru provozovat v těchto prostorách obchodní činnost, při níž by zaměstnával tělesně postižené občany. Pan Níč si stěžoval na nepořádek ve městě, propadající se kanály v ulici generála Klapálka, která však je státní komunikací a město do její údržby nesmí zasahovat,
na neukázněné cyklisty, kteří jezdí po chodnicích, čímž ohrožují chodce. Po přestávce městští zastupitelé vzali na vědomí doporučení výběrové komise, která doporučila coby nájemce Kralupské nemocnice firmu RHG, jenž má v pronájmu také nemocnici v Roztokách a jejíž jednatel, pan Větrovský, je v současnosti ředitelem Kralupské nemocnice. Dále byly řešeny majetkoprávní záležitosti města. Na sídlišti Cukrovar za prezentačním klubem Kaučuku byla prodána část pozemku za účelem výstavby FIT centra. Žádost České energetické o odkoupení pozemků pod trafostanicemi na Hůrce doporučilo zastupitelstvo řešit pronájmem. V případě žádosti akciové společnosti Kaučuk o prodej pozemku pod panelovými domy na Hůrce souhlasilo městské zastupitelstvo s částkou 150 korun za metr čtvereční. Byl schválen odprodej pozemků kolem řadových domů na Hostibejku a prodej pozemku na okraji Lobečku vedle budovy Mera pro výstavbu administrativní budovy České rafinérské akciové společnosti. Žádost o rozšíření zahrádky v Lobečku nebyla schválena. Žádost pana Šarbocha o odkoupení pozemku v Růžovém údolí za účelem rozšíření skladového areálu městské zastupitelstvo odložilo na příští jednání s tím, že požaduje předložit studii stavby. Byla schválena směna pozemku Dvořákova gymnázia, na kterém se nachází hřiště, za městský byt 2+1 pro učitele. Bylo doporučeno novému zastupitelstvu odkoupit od restituentů pozemek nad Hybešovou ulicí pro možnou výstavbu rodinných domků. Pozemek v Lutovníku doporučuje odkoupit jako městskou zeleň. V následující části zasedání věnované dalším připomínkám občanů si stěžoval pan Driák na dlouhé čekací doby na ortopedické služby ve městě. Odborníků v oblasti ortopedie je však nedostatek. Pan Hejduk upozornil na špatný stav chodníků na sídlišti Cukrovar. Pan Listík připomněl zeměchy, kde jsou chodníky pouze na několika místech a i ty jsou ve špatném stavu. Tímto problémem se bude zabývat nová samospráva, která musí posoudit finanční náročnost akcí a podle výše rozpočtu rozhodnout o dalších potřebných opravách komunikací a chodníků v celém městě.